Rádio Slovensko, host Andrej Poláčkovej. Súčasťou pestrého repertoáru albumu Tvrdohlava je aj titulná pieseň k českej komédii Ženská pomsta, kde si môj dnešný host Helena Vondráčková zahrala po boku Pavla Zednička, okrem iných. Dobre sa vám to spievalo? Spívalo sa mi to nejprve zvláštne, pretože sa mi to, jelikož som neznala ešte scénář toho filmu, jenom jako z vyprávění autorů té písně, tak jsem se do toho musela nejdřív jako trošičku vložit a oni mě ještě podpořili v tom, jak by to mělo být důrazný a co, jo. Protože kdybych ten film viděla, nebo kdybych aspoň četla scénář, tak už se to zpívalo líp. Vy jste žena, která už má toho veľa v životě odžitého, mala by se nevera odpúšťať? No, to záleží na okolnostech, záleží na tom, jak se ten partner k tomu postaví, co udělá pro to, aby bylo odpuštěno. Záleží taky na tom, na povaze toho člověka, který ho to postihne. Jo. A někdo si řekne tak jako, chci s ním být, mám ho ráda, tak třeba se to změní a odpustí. Áno, ale rozhodne by sme si nemali ubližovať, ak nám navzájom záleží na sebe. Rádio Slovensko, host Andrej Poláčkovej.